Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pip.cz a já vás zde vítám u prvního partu na mojí další scénovou herní sérii. Ano dámy a páni, opět jedna z mých dalších nových herních sérií, jo. Já vím, že jste poslední dobou na tady tu frazi dosti alergičtí, jo, že strašně moc těch sérií rozjíždím, jo, protože já vím, no, ale prostě z důvodu toho, že nejsem prostě spustil těch několik nových herních sérií, tak jenom jedna aktivní zde byla Batman Arkham City, jo, a prostě já jsem tady nechtěl mít jenom jednu aktivní sérii, jo, maximálně pět, jo, a víc, víš, nejdu, jo, protože chci tady mít zase nějakou aktivitu na tom kanále, jo, a prostě ať je nějaká ta sranda, jo, ať to tady prostě nestojí a pořád jenom Batman, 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 nic jinšího by tady nebylo. Takže pokud teda nepočítám Batmana, tak po Shadow Warriorovi, Half-Life Opposing Force a Duke Nukem Manhattan Project se jako čtvrtou novou herní sérii tady odvažuji zařadit hru, která je respektive, no, kterou jsem ani původně neměl v plánu natáčet, ale díky tomu, že jsem byl schopen dohrát Blair Witch Volume 3, jo, tak jsem si řekl, že proč tady tuhle studu neskusit, protože stejnak tady tahle hra je podobná na všechny Blair Witche, jo, a respektive styl Blair Witch, všech těch herních Blair Witchů byl sebran tady z téhle hry, jo, a respektive Blair Witch Volume 1 byla právě tady takovým spin-offem na tady tuhle hru. A jak se teda tady tahle hra jmenuje konečně, jo, ať už teda se někam pohneme. Hra se jmenuje teda Nocturne, nebo kdo preferuje non-English, tak Nocturne, a já radši preferuju prostě ten anglický, tu anglickou výslovnost Nocturne, jo, protože jako já ani teď, respektive ani popravdě nevím, jak se to správně čte, jo, ale tak když jsou prostě Nocturnal Creatures, jo, čili noční tvorové, tak si myslím, že se to bude číst nějak podobně, takže asi Nocturne teda. Jo, takže jak jsem zmínil, prostě z téhle z té hry byl udělán respektive byly udělány všechny Blair Witche, jo, a Blair Witch Volume 1 byla sama o sobě spin-offem na tady tuhle tu hru, takže dalo by se říct, že se dostaneme ne do stejných končin jako do Berkitsville, ale budeme hrát za stejnou organizaci, za kterou prostě Elspeth Holidayová šla tehda prostě řešit tu záhadu Blairské čarodějnice, akorát s tím rozdílem, že nebudeme hrát za ní, ale pokud si pamatujete jistého takového chlapka na začátku téhle, teda na začátku Blair Witch Volume 1 série, jo, že se tam prostě v tom briefingu a v tutoriálu objevil takový chlapek, který nebyl jako sice nějaká veselá kopa, jo, ani nějaká moc ukecaná osoba, jo, jo, byl spíš takový, jo, pěkné, co to máš a takové, no, prostě přesně tohohle chlapka se zmocníme, jo, nad všemi jeho prostě rozhodnutími, jo, nad prostě veškerou jeho akcí a nad jeho morálními rozhodnutí, jo, a ten někdo se jmenuje Stranger, ano, tohle z toho jméno v Blair Witch Volume 1 jistě zazněl a určitě z toho i tam zaznamenali, hlavně na začátku a na konci právě oné série. Tak za tohohle chlapka se prostě budeme teďka vydávat tady v téhle z té hře a opět za stejnou organizaci zvaná Spookhouse, jo, a budeme prostě chodit řešit nějaké prostě nadpřirozené věci do nějakých prostě končin někde, kde lidská noha ani nepáchne. Jo, jinak, pokud si myslíte, že to bude nějaká taková krátká série, jako tom bylo Blair Witch Volume 1, 2 a 3, tak to jste se spletli. Jo, tady tahle hra je teda, ne jako že by byla dosti dlouhá, jo, ale vzhledem k tomu, že tady je tež dosti velký počet bugů, au, do prňavky ne, au. Vzhledem k tomu, že je tady prostě větší počet epizod, jo, a větší počet bugů, jo, tak si myslím, že tady strajíme nějakou chvilku. Bude to tvrdý, jo, budu tu nadávat, ale tak, respektive psychická příprava tady na tuhle tu hru byly všecky Blair Witche, všecky ta, celá ta herní Blair Witch trilogie dohromady. Asi tak nějak, ve zkratce řečeno. Takže, jinak ještě, co bych teda zmínil, než prostě půjdeme do hry, můžete si všimnout, že teda na rozdíl od všech Blair Witch her mám tady tuhle tu v češtině co bych pro vás neudělal, jo, a zároveň chci mít tež tak trošičku i to procházení pohodlnější, jo, protože nechce se mi prostě to potom pro vás překládat, jo, protože než já to stínu přečíst a přeložit, tak mi tam naskočí cosi jiného a můžu se na to jít rovnou vysrat někaj do kadí budky, no, takže smůla, no, dal jsem si to teda do češtiny, tak snad to aspoň teda někteří z vás ocení. A teď už teda, to bylo všecko, co jsem chtěl říct ku začátku. A teď už teda šupky rupky do dubky, ne, do hry. Takže start.
A teď vidíte výběr příběhů ke hrání, takže vidíte, že jich tady máme celkem dost, jo, až na ten epilog, což je jenom taková kratší pasáž, kterou uvidíte až na konci tady téhle série samozřejmě. Takže jinak vemu to teda chronologicky, jo, vemu ten díl 1, ale co se týče tady prostě posloupnosti, jo, časové posloupnosti těch všech epizod, tak na sebe nějak nezavazují, jsou prostě nezávislé, takže můžete hrát v libovolném pořadí. Ale jak říkám, já to vemu chronologicky, jo, díl 1, Temná vláda krále upíru, takže určitě vám možná bude všem jasné, co bude náš hlavní nepřítel. Upíři, takže jdeme na to. Jo, ještě si musíme zvolit kapitolu, ano, to jsem teď zapomněl zmínit. Hru jsem si předem, dámy a paní, dohrál, jo, abych teda věděl, co mě tady má čekat. Jo, nejhorší asi pro mě bude ta čtvrtá epizoda, Dům na konci pekla, teda na okraji pekla, ale to až potom, až tam budeme, takže tohle to bude ta jedna z jednodušších, jo, a prostě doufám, že se tam nebudu nějak hodně nervovat. Takže jdeme na to. Chapter 1. Your new partner. Nevím, proč to tady nedali do češtiny, když tam to je celé v češtině to jméno, tak asi zapomněli, no. Nevadí. Tak jdeme dál teda, takže o, pěkný loading screen. Zase ten měsíček jako v Blair Witch Volume 1. Tak. Staré známé Spookhausovic, dveře s výtahem a starý známý Stranger a samozřejmě i plukovník, jak on se jmenuje. Stranger, thank you for coming in on such short notice. Já jsem přišel za tak krátký čas. No tak, co mi teda teď zbývá? Nějaké prašulky chci mít, je to moje práce, tak co už? Jak on se jmenoval ten plukovník, sakra? Jo, Hemscomb, plukovník Hemscomb, jo, s tím hákem. Jo, přímo ten stejný, co nám dával za Elspeth úkol. Úplně ten stejný nám to bude dávat. Ale jak tak koukám, tak je tu jinší sekretářka. Předtím tady byla taková brilata, jo, a teďka tady prostě je taková, dal by se říct, nevím, jak bych to řekl, vojinka nebo co. A opět stejné heslo, aby se nám to tu otevřelo. Svět je temné místo, kdo ochrání svět před temnotou? My. Typické Spookhausovic heslo. Tak, jdeme se teda podívat. Takže, plukovník nám trošičku utek, no, tak já ho trošku doženu, sprintovat tu můžu. Takže, co nám řekneš, kamo, než vstoupíme do toho výtahu? Nebo musím mít trošku ještě blíž? No, musíme. Koho? Světlana! Jo, to byla ta upírka, kterou jsme tež mohli na začátku Blair Witch Volume 1 série spatřit. Nebo že se tam míhla. Kam jdeš? Stiskni to tlačítko. Jinak jak tak koukám, tak tady je opět stejný grafický bug, že se nám úplně vlní kabat, jak by měl Stranger nějaké prostě nekonečné nepřetržité větry. Podívejte se, jak se mu to třepota. Je to prostě komické, jo, prostě a mně se to líbí na tady téhle z té hře, protože bez toho bych si to ani přesně ani neuměl představit, dámy a paní. Jo? Jo, má to tady trošičku grafické bugy a glitche, ale tak není to zas také strašné, pokud mi to teda nebude bránit v průběhu, nebo v průchodu hrou. Jo, takže asi tak, dámy a páni. Že nemohli byste trošičku pohnout do té briefing místnosti? Já tady nějaký stařeček, s kterým si promluvíme potom později. A, Světlana. Trošku jinší než sice Blair Witch Volume 1, ale aspoň, že jí dabuje stejná daberka, tak je to super. Jinak ještě, co jsem zapomněl zmínit, na rozdíl od všech Blair Witchů, konečně tady tuhle tu hru ovládám pomocí klávesnice a myši, protože tam jsem byl tak trošičku tak diskriminovan v těch Blair Witchích tím, že jsem prostě to ovládal na klávesnici a strašně blbě se mi to ovládalo. Hlavně díky těm boss fightům, kde jsem potom chcípal o 106. Takže si myslím, že teďka možná ten průchod bude snažší, když mám tu myš a nesmí se mi samozřejmě tam již nějak zaseknout nebo něco, jo? Protože já používám bezdrátovou myš, jo, a někdy, když se ten signál přeruší, tak smůla, nebo když jde do baterky, tak ještě větší smůla. No dobré, jdeme teda si vyslechnout, co teda po nás ten plukovník Hemscomb chce. No, jestli mě vysaješ, tak uvidíš. Jatky? Já jsem o tom neslyšel.
Tak já zase slyšel o svatém grálu, ale o tom z jebky, nebo jak to říkala, ten svůj název, tak o tom jsem teda neslyšel nikdy. Ale tak briefing dává plukovník, ne ty Světlano, tak ticho. I always thought that it was just as much a myth as the Holy Grail. What makes you think the Grail is a myth? Yes, well, je, ono začalo hřmět. To je atmoška konečně správná. Hra s hororovým nádechem a pozadí mi bude hřmět. Tak to má být, dámy a paní. Tak, co tu máme? Strange creatures and supernatural events have been becoming suspiciously more frequent over the past century. Whether the stone is there or not, something is drawing the supernatural to that mountain. This is beginning to sound like a research assignment. It's far more important than that. Your mission is to retrieve the artifact. We've surveyed the regions as best we can. Reports that have trickled out over the past 100 years. To je úplně fakt super, že si to můžu číst češně a vy tak, já nemusím to tady prostě furt do toho kecat a můžu si to konečně z toho chápu všecko a nejenom tak povrchově tady tohle z toho. I suspect that not even I would benefit from its powers, since my half-human blood gives me many of the benefits this stone is rumored to bestow. As you know, our trophy hall is filled with weapons and artifacts of great power. Would allow an individual to rule the world should he wield them properly. By keeping them here under lock and key, we can ensure that they never fall into the wrong hands. Why not simply destroy them? Some cannot be destroyed. We've tried. Tak to je nějaká mimozemská technika, když to lidi nemůžou zničit. In the event of another great war, we have v případě další velké války. No jo, to jsem si zapomněl zmínit, že tahle hra se odehrává ještě před druhou světovou válkou, takže Áďa ještě neudělal to svoje zvěrstvo po světě. Tak já nechápu, proč to pak nepoužili za druhé světové války, když to tady takhle prostě skrblíkatili a prostě vůbec to nepoužili. No, protože to je fikce, dámy a paní, nejsem blbej. Tak, přesně, oblast Gaustadt, čili zámek. Půjdeme do Německa. No, super. Ještě štěstí, že tam nebudou právě skopčaci. Přesně, co jsem se divil, jo, protože rok 1920 něco, jo, tak to už by tam pomaly měli skopčaci získávat tu moc, tak se divím, že tam někde nepochodovali po lese nějaký ten jejich Jugend. Nebudu říkat se jí nazvat, abych náhodou nechytl nějaký strike za prosazování nějakého toho nevhodného obsahu, takže asi tak, takže jak tak koukám, briefing nám skončil, Světlana říká, že nás bude čekat teda u výtahu a než teda se vydáme do akce, tak se teda porozhlídneme tady po okolí Spookhausu, jo, jak jsem říkal, tady ten stařeček, se kterým si pokecáme později, tak právě to později přišlo, jdeme si s ním pokecat. Jdi do hajzlu, Hiramé, no tak, jak se mluví se starýma lidma, trošku úcty, Strangere. Víš, jako mě se strašně líbí teď té češtině, že oni doslova přeložili i to jeho jméno. Proč ho nenechali Stranger? Všechny lidi nechali stejně, ale Strangera přeloží jako cizinec. Že, jako sice jo, cizinec rovná se v angličtině Stranger, jo, ale aspoň ho tak mohli nechat, protože cizinec, to zní prostě divně v té češtině. Dosti divně to zní, dámy a paní. Jo, ale tak je to jenom taková formalita, jo. Oceňuju to, že někdo tady k téhle z té hře udělal češtinu. A prostě jdeme dál se podívat, takže kam pak půjdeme teda teď? Půjdeme se podívat tam k doktorkám, pokud si pamatuju, tam pracovala doktorka, ta Justine, nebo někdo, tak kdo tam bude? Bude tam ona, nebo někdo jiný? Tak, je tu někdo? Jo, je tu někdo. Tak pojď, doktorko, pokecáme. Holiday! Nazdar, Elspeth! To já jsem nečekal, tě ještě někde v současné době ve videu uvidím. Podějte se na ní, na holku jednu ušatou, takže tady nám bude teďka zbraně a všecko obstarávat ona. Ta dopadla. Teďka ještě by mě tak zajímalo. Odehrává se Nocturne ještě před událostmi Blair Witch Volume 1, nebo...
Ne, asi ne, to nemůže být, protože ta hra vyšla po tom, co vyšel Nocturne. Takže co pak to tu máš za zbraň? Něco podobného, co jsi měla ty na duchy, akorát, že to platí na upíry, jo? Takové to, jak jsme vystřelili, taky ten paprsek toho světla, že? To by se mohlo šiknout. No, to dělá to dokonce i stejný zvuk. Jak tak koukám, tak Elspeth to teď zůstala, akorát, že se jí třepo ta teďka kabat doktorský a ne ten šedý, který měla, ty vole. A jak tak koukám, tak, jak jsem říkal, Blair Witch Volume 3, nebo kdy, prostě na rozdíl Blair Witch Volume 1, jo, tak tady prostě neklapají těma pískama, což jako možná ubírá trošku na té realitě těch panáků, ale i tak jako furt lepší, jako než aby to prostě tady bylo bez dabingu. Jo? Má to sice své nedostatky, ale i tak se mi ta hra prostě i přes veškeré ty výhrady líbí. Heleme se, co pak to tu máš za nějaký další subjekt z Legends of Auschwitz? Ukaž, co ty si zač. Jsem si tě nestihl prohlídnout. Jo, ty si ten, co bude potom na tom hradě tam chodit. A já budu po těch tvých druhách střílet. No dobrá. Dobrá, vezmu si teda všechny ty věcičky, které mi tady Elspeth teda dala, takže já si vezmu teda samozřejmě lékárničku, doktorský vak. A teďka bych ještě chtěl ty kulky. Protože ty jsou též důležité, jo, proti upírské samozřejmě. Ale krom upíru samozřejmě narazíme i na vlkodlaky, takže si vezmeme kulky ze stříbra. Kdo neví, tak prostě vlkodlaci se vyhýbají stříbru jako čert kříži. Jo, takže asi takhle. Že jsem to mohl s něčím pořádně srovnat, s nějakou nadpřirozenou postavu jsem mohl srovnat s nadpřirozenou postavou, se mi to líbí docela. Tak, sekírku ještě můžu? No dobrá, no. Tak, ještě něco mi můžeš říct, Elspeth, než půjdeme? Dobrá. Tak, jdeme. Tak, ještě se půjdeme podívat. Pokud si pamatuju, tak tady kousek od nás by měl být, jo, by měl být ještě tyhle ty dveře, které by měly vést do tělocvičny, že? Ano. Tady se pere jakýsi boxer, démon, a jak tak koukám, tak ten Číňan, který nás měl v tutoriálu Blair Witch Volume 1, je tady taky. Tak jdeme si s ním pokecat. Tak, jak on se jmenoval? Ken, ne? Pokud si pamatuju. Tak. Jo, Ken. No, co by mě tady tak přivadilo, no tak, přátelský pokec, i když jako od Strangera jako to sice moc nesedí, ne, tak ten, kdo ovládá, tak prostě, no prostě, víte, co myslím, no. Prostě kontroluji jeho myšlenky já a vůbec mi nezajímá, co si Stranger myslí. Molok. His experience, strength and skill make him the most worthy of opponents. He keeps Haystack on his toes. Haystack cannot just blindly punch. He must focus all concentration, all of his energy, spiritual and physical, when fighting Moloch. He must strategize at an intense rate. Moloch is stronger than Haystack. Když ten Moloch zní tak trošku demonicky to jméno, tak to pravděpodobně bude ten démon. Já vím jako, že já jsem tu hru projížděl, ale já jsem nebral ohled na ty jména, jak se kdo jmenuje. Já si tak možná pamatuju trošičku na Icepeaka, což je jako v té třetí epizodě, jo, ale nebudu více teda spoilerovat. Hele, kaj se ti poděl ten čínský knírek? Hene. Co se ti stalo s knírkem? Nebo ti ještě nedorostl, nebo to byly chlupy z nosa? Kdo ví? Hrmík, konečně. Ty vole, dokecem, že já už tady budu skoro celý tenhle ten part. Nic jsme ještě nic neudělali, on furt kecá. No, asi se na to vykašlu a půjdu potom už potom co do keca už radši pryč, ať máme prostě ještě nějakou tu akci. No sice budu teda natačet určitě tu hodinku, jo, ale tak
I tak, prostě nikam jsme se zatím nedostali, tak si mít aspoň, jo, teďka máme podle Camtasie, podle stopek přes 20 minutek, tak aspoň na těch 10 minut, ať mám nějakou tu akci. Tak jdeme teda za Světlanou. Světluš, jsi tady, Světluško? Jo, jsi tu, dobré. Tak jdem. Takže, příští stanice, Německo a oblast zámku Gauštadt.